Tak si vezeme oktávku. Byli jsme na technický. Nebudete tomu věřit. My jsme prošli. Normálně nemá to motor. Motor je tady. Tady je převodovka. Tady je takhle motor. Někde. Tady takhle, tady je. To je motor. Tamhle je oktávka. Tady je ještě milion věcí. K tomu. Různé. Tady je chladič. Tady je nádrž. Tady jsou světýlka. Tady je nějaké čalounění. Představte si, že to normálně jsme dostali Glade, že je auto v pořádku. Ne tedy po technické stránce, jako aby auto splňovalo všechno, co se týče silničního provozu. Auto nemá světla, blinkry, motor, vlastně vůbec nic. Ale číslama to sedělo. Tak asi tak. No, to bude práce. No, tak to je asi vše.